Jméno mrtvého mi nic neříkalo. Hezký večer, milí čtenáři. Dnes vás zdravíme z Mariánského náměstí, kde pod širým nebem čte básník a prozaik Petr Borkovec a překladatel z francouzštiny a španělštiny Petr Zavadil. Oba muži jsou úzce spojení s nakladatelstvím Fra, jehož knihy jsou nově ke stažení také v e-knihovně Městské knihovny v Praze. Nakladatelství Fra pro nás představil jeho zakladatel Erik Lukavský. Tak nakladatelství Fra vzniklo někdy v roce 2001, kdy jsem se sešel s grafickým designérem Michalem Rydvalem, protože jsme oba dva dělali pro různá nakladatelství. A Michala napadlo, že bychom si mohli vytvořit vlastní nakladatelství, kde bychom si dělali ty věci po svém, protože jsme nebyli úplně spokojení. A takže vzniklo vlastně nakladatelství Fra, kdy jsme si vlastně vytvořili takovou skupinu našich kamarádů, kteří překládali nebo i psali, což byl zrovna Petr Borkovec i Petr Zavadil. A od té doby potom vlastně v roce 2005 přibyla kavárna plus distribuce Moleskinů, což jsou diáře, které vlastně živí to nakladatelství a my si můžeme vydávat knížky, jaké chceme. To znamená, že vlastně nám někdo něco nabídne a my si vydáme, pokud se nám to líbí. Žádnou pevnou linii nebo nějaká daná pravidla to nemá. Prostě opravdu je to jenom o tom, jestli se nám to líbí nebo ne. Samozřejmě časem vzniklo několik edic, česká próza, česká poezie, překladová próza, překladová poezie, pak teoretické texty a spousta dalších. A vlastně asi nejúspěšnější, co se týče nějakých cen, tak je právě ta edice české poezie, i když samozřejmě je to také edice nejméně prodávaná. Pro mě překvapením je, že nejvíc prodávanou naší edicí je ta edice teoretických textů, kde vychází třeba texty Rolanda Bartha a podobně. Jedním z dnešních hostů je překladatel z francouzštiny a španělštiny Petr Zavadil. Zatím poslední vydanou sbírkou v jeho překladu je antologie jeho amerických básníků. Zeptali jsme se ho, čím ho právě tito autoři zaujali a proč je vybral pro české publikum. Tři básníci, které jsem vybral do antologie Tento chléb přežvíkovat psacími písmeny, jsou básníci, na které jsem přišel vlastně přes jednoho z nich, konkrétně přes Mauricia Meda. To byl první z těch tří, kterého jsem objevil tak jako vždycky náhodnými četbami někde na internetu a okamžitě zaujal způsob, jakým píše. Zkontaktoval jsem ho přes internet. Dlouho jsme si docela psali a jsem se ho ptal, kteří dalšího američtí básníci téhleté věkové kategorie zhruba mu připadají v tuhle tu chvíli nejzajímavější. On mi doporučil ty druhé dva, což byl další Peruánec José Carlos Irigoyen a Ekvádorec Ernesto Carrion. Nechal jsem si poslat některé jejich texty a skutečně všichni tři byli nějakým způsobem výjimeční. Jsou to texty, které hodně mluví o tom, jak se bortí jazyk ve 20. století pod vlivem historie a mluví o tom způsobem, na jaký podle mě nejsme tady v Evropě zvyklí a proto jsem si myslel, že by mohlo být zajímavé pro českého čtenáře něco takového také zažít. Přišla jsem na svět v tomto kvetoucím a třpitivém uruguajském saltu před stoletím nebo včera, anebo právě teď, protože se rodím v každém okamžiku. Bylo to v červnu a v neděli a uprostřed dne. Představuji si matčinu bledou tvář a za ní pole pokrytá hojnou jinovatkou, jakoby jemňoučkým zářivým mramorem vhodným jen k vytáření soch andělů. A plná pavučin obtížených perlami a pomerančů vypadajících jako zlaté bomby, které už zapomněly na svůj květný původ. Dnešní večer se konal v rámci festivalu Knihovna na vlnách. Tento literárně hudební festival pořádá Městská knihovna v Praze až do 23. července. Kompletní program najdete na webových stránkách www.mlp.cz/navlnach.